Krásnou sobotu přeju. Kam nás to vede? Šťastné náhody, dobré směry, události, které srovnají to, co srovnat potřebujeme. Nejvíce se všechno hrne na oblast lásky, vztahů nebo věcí, které k nám bytostně patří, které milujeme. Takže setkání možná v tyto dny přejí těm šťastným náhodám a nějakým lepším posunům v životě. Takže nejen něco z těch bažin, těch ledů a těch neúplně příjemných věcí tady je, ale jsou tady i šťastná setkání, protože je to prostě jaro. Takže třeba něco iniciujme, něco, co nás vyvede z těch různých vězení. Třeba zkusme odvážně nabídnout něco milého někomu, ten někdo určitě bude mít radost. A nebo podejme nějakou příjemnou ruku někomu a celkově, co bude myšleno dobře, mělo by taky dobře dopadnout a zanechat v nás příjemný pocit. Je dobré si také porovnat své směry. Počáteční těžkosti, pokud někde zažíváme, tak vytrvejte. Všechny novinky, nové cesty, všechno nové, prostě tyhle těžkosti jsou přirozenou součástí toho zrodu nových věcí a musí se zažít. Musíme si na ně zvyknout nebo odejdou. Vytrénujeme si ty svaly, ten mozek a všechno a najednou pak už nám to ani nepřijde a budeme vytrénovaní. Jsme na dobré cestě. Ty těžkosti nejsou jako klacek pod nohy, ale spíš překážka k tréninku. Brzy si tyhle věci zajedou do nových kolejí a už bude fajn. Ale ty dobré náhody nebo překvapivé události nám můžou v tento čas docela příjemně ukázat směr a to celkově. Ukázat, kam se vydat, i když víme, že tam budou ty počáteční těžkosti. Takže ty naše nové cíle, tento čas vznikající, nejsou z těch lehkých. Někdy jsou to docela pořádné výzvy, pro které se dobrovolně rozhodujeme. Ale je to prostě ten trénink, je to zajíždění do nových kolejí. Budeme pak rádi, že jsme to udělali. A v reálu nám pak bude mnohem lépe. Lásky, vztahy, zázemí, to všechno dostane taky v tento čas takový punc opravdovosti. A kde a u koho se ucítíme jako doma, tam opravdu jsme doma. A samozřejmě to platí i naopak, takže v tom všem ještě můžeme mít takový ten zmatek toho, že potřebujeme, aby nás někdo pohladil, potřebujeme, aby nám někdo řekl, že to bude dobrý. A i když se pouštíme do těžkých věcí, zcela dobrovolně, tak chceme ujištění, že to je dobrý nápad. Asi tak. Tak krásnou sobotu.